Osmečko, abychom potěšili i ty z vás, kteří máte rádi kočičky, přidáváme další zajímavé kočičí plemeno a tím je skotská klapouchá kočka. Jak název napovídá, její ouška jsou sklopená. Podíváme se blíže na kočku, která má sový výraz. První klapouchá kočka se objevila v roce 1961 ve skotském hrabství Perthshire. Zde zaujala místního chovatele koček Williama Rose, který se začal věnovat množení a stabilizaci tohoto plemene. Roku 1966 bylo plemeno zaregistrováno a během následujícího tříletého chovu bylo zjištěno, že klapouchost je výsledkem přítomnosti dominantního genu genové mutace ušní chrupavky. Několik jedinců bylo exportováno do Ameriky, kde byly v tamnějších chovatelských programech vymýceny zdravotní vady. Ke stabilizaci plemene byla využita britská krátkosrstá kočka a americká krátkosrstá kočka. Od roku 1978 je plemeno uznáno v Americe, kde je velice oblíbené, v Evropě je spíše vzácností. Kočičky skotský klapouchy můžou být různých barev, protože záleží to na tom, jaký jsou rodiče. Můžou být různobarevní, tříbarevní, můžou být jednobarevní, můžou být krátkosrstní, dlouhosrstní, různé barvy. Koťatka, když se rodí, tak rodiče musí mít, jeden z nich musí mít rovný ouška a ten druhý musí být klapouchy, protože jinak bych mohli mít problémy s chřupavkou. A proto, když se rodí koťata, tak se rodí půl na půl. Já obvykle mám 4 koťátka a na 21. den to je vidět, jaký z nich je klapouchy a jaký ne. Jedná se o středně velké plemeno s kulatou hlavou a výraznými lícemi. Oči jsou velké a kulaté, což společně s klapouchostí vzbuzuje dojem, že vypadají jako sovičky. Tělo je zaoblené s vodorovnou linií hřbetu. Skotské klapouché kočky jsou velmi milé, klidné a tiché. Kočky jsou to chytré, hravé a snadno cvičitelné. Někteří jedinci rádi spávají v poloze na zádech nebo zaujímají takzvanou budhovou pozici, což je set s nataženýma zadníma nohama. Jsou to takový kamarádi, je to jako pejskové, to znamená, že všude jsou s váma, jdete koupat, koupají se s váma, jako nejdou do vody samozřejmě, ale jsou kolem vany a pořád vás sledují. Když peru, tak musí vědět, co dělám, když žehlím, musí vědět, co dělám, když připravuji jídlo, tak taky musí všechno očuchat a musí všechno vědět, ale jinak nic nezhodí. Je to takový kamarád, že spí vedle a samozřejmě ráno budí, ale budí tak úplně jemňoučce. To znamená, že když uslyší můj budík, tak přijde a takhle jenom pacičkou řekne mňau, mňau. už je doba, když musíš vstávat. Co ještě bych řekla, že je hodně příjemná na lidi. Má ráda lidi. Je to takový druh, který prostě s každým se musí seznámit, každý ho přijde uvítat a každý musí pohladit. Jo? Pak je spokojená a je to princezna, musí se předvadět. Ona absolutně není náročná. To znamená, škrabadlo má, ale my ho nepoužíváme, to škrabadlo, jenom když prostě potřebujeme udělat manikuru. Jo? Ale jinak prostě je pořád s váma. Jo, spí s váma, chodí s váma, sedí s váma, má svoje místo na topení, to má ráda, protože tam je teplo. A je ještě dobrá v tom, že pokud já s ní někam jedu nebo potřebuji někde nechat, tak ona v jakýmkoliv prostředí u mých kamarádů třeba se cítí i hned jako doma. Takže ona přijde, podívá se všude a je spokojená, je královna a zase je tam prostě ona hlavní. Je tady skotských klapouchých koček nedostatek. Mám spoustu zájemců, kteří musí čekat, protože tahle ta kočka se vyskytuje nejvíce v Americe, v Asii a možná ještě v Rusku. Já jsem ji proto přivezla z Ruska, protože tady nebylo možné ji najít. Tahle ta kočka ráda přítomnost lidí. To znamená, že ona se nehodí lidem, kteří cestují, kteří jsou málo doma. Nemůže spát sama. Maximálně jeden den. Jinak může sedět u dveří, začíná mít depresi, že prostě potřebuje toho člověka. S jinýma kočkama vychází velice dobře, až tak dobře, že ty ostatní kočky se jí bojí.
Ona pořád chce kamarádit, takže ona, i když my přijdeme na návštěvu k někomu, kdo kočku má, tak spíš ta domácí kočka se bojí, že ona to teritorium jako neznáprosí. Genová mutace ušní chrupavky může způsobit oslabení chrupavek po celém těle a následnou osteoartritidu. Dalšími hrozbami tohoto plemene jsou kardiomyopatie a cysty na ledvinách. Vzhledem ke klapouchosti je potřeba věnovat zvýšenou péči o uši, kde se může hromadit ušní mas. Znali jste tuhle krásnou a roztomilou kočičku se sklopenýma ouškama dříve? Pochlupte se nám do komentáře a napište, jaká další kočičí plemena znáte. Tlapku na to.